Hello, happy Halloween. Dnes je Halloween. Halloween se slaví v Anglii, v Americe a v Kanadě třeba i v Austrálii. A děti se oblékají třeba na Witch. a witch. Wizard. A wizard. Ghost. A ghost. Mummy. A mummy. Mummy je mumie, ale taky se říká mummy je maminka, ale tady určitě to není. Mummy. To mumie. Bat. A bat. Bat. A broom. Broom. Kouzelná hůlka. Wand. A wand. Nebojte se. To je Vampire. a vampire. Vampire. Tak, co byste vybrali? Co byste se oblékli na Halloween? Tak já bych si vybral třeba, tady si něco najdu rychle. Co to bude? Buď Witch. nebo Wizard. tak, happy Halloween!